Další challenge, dneska výdrž v plenku, neboli podporu na předloktí. Je tady Román, připrav se, start. Důležitý je si pohlídat lokty pod ramena, rovně záda, jo, pěkně, nepropadnout se, stažený pěkně ramena, hlava v prodloužení. Venco, pozor, jak chci všem ukázat, že Román, jsem opravdu, podívejte se, ničím, ale ničím nedotýká, jo. Tak, máš za sebou 20 vteřin, jo? Můžeš u toho klidně umluvit, Romane. Dá si jít do pivo? Můžu si přemístit ty opory v těch chodidel takhle? No, to můžeš, no. To je povoleno. A zvednout lokty taky je povoleno? Ne, to není povoleno. To si musí zůstat takhle na zemi. Ano, ano. A jít si ulevit tak chvilku, jo? Nebudeme si ulejvat vůbec. 50 vteřin. No dobře, no. Se klepeš, Romane? Ještě ne. Na to se těším. Spíš se bojím těch loktů, jak si potřeba ulevit občas. Ano, minuta 30 právě teď. Dobrá práce. Výborně, držíme 2 minuty právě teď. Roman pořád dobře drží, výborně, jenom zkontroluju. Pořád krásně rovně. Dobrý je, aby tam někdo u vás byl, aby si vás již tak pohlídal, jo? Tak, 2 minuty 40 vteřin. Už nám začíná mírný svalový třes. To je mírný. Bude ten ostrej. Hele, 3 minuty 25 vteřin. Dobrá práce. Tři třicet.